Aby takovéto potoky, jako je Bouřlivec u Duchcova na Teplicku, byly čisté, jsou potřeba tři věci. Čistírna odpadních vod, kanalizace i v obcích a také to, aby se na ní lidé připojili. To první, čistírna v Želenkách, už je připravena. Její rekonstrukce skončila s předstihem před několika dny a nové kanalizace už mají například obce Jeníkov a Lahošť. To jsou případy nově připojených obcí a jinak samozřejmě jsou zde zaústěny kanalizační sběrače ze všech okolních obcí. Nově zrekonstruovaná čistírna v Želenkách byla postavena v roce 1975. Modernizací prošla v 90. letech a poté právě dokončené rekonstrukci je opět ve špičkové kondici, podle norem přísnějších, než platí ve většině oblastí Evropské unie. Protože celá Česká republika je přiznána jako citlivé území a limity na dusík, na odtok na dusík celkový a fosfor jsou velmi přísné. Při slavnostním zahajování zkušebního provozu slyšeli pochvalu projektanti i dodavatelé. Nejen za parametry čištění, ale i za to, že prý patří k nejhezčím čistírnám. Takováto slova slyším velmi rád a jsem velmi potěšen. A mohu takhle poděkovat hlavně našim odborníkům, kteří toto dokázali společně se subdodavateli. Rekonstrukci čistírny odpadních vod v Želenkách zaplatila Severočeská vodárenská společnost, která sdružuje vodohospodářský majetek měst a obcí Ústeckého a Libereckého kraje. Investice byla ve výši 124 miliony korun. Tato investice je součástí našeho programu, jak splnit závazky České republiky po vstupu do Evropské unie v oblasti čištění odpadních vod. Takže je to jedna z čistíren, které tady v regionu rekonstruujeme a již rekonstrukce byla právě dokončena. Dalšími těmito čistírnami jsou třeba Bílina, Louny, jejichž rekonstrukce ještě probíhá a také nesmíme zapomenout na nově stavěnou čistinu odpadních vod v Litvínově. Celkově Severočeská vodárenská společnost do několikaletého programu ke zlepšení čistoty odpadních vod v oblasti Dolního Labe vložila asi 600 milionů korun. Je to zvídavost a potřeba neustále poznávat nové, co obvykle přivádí veřejnost do přednáškového sálu Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem na vyprávění a projekce cestovatelů. Tentokrát to ale bylo trošku jinak. Promítaly se fotky staré a ještě starší, nicméně z Afriky. Jsou to fotografie zapůjčené ze Safari muzea našeho hlavního partnera nebo partnera expedice fotografické návraty, která se uskuteční letos v srpnu. Promítané fotografie a název přednášky naznačují, o co expedici půjde. Účelem té naší expedice je udělat takový pokus, experiment, zda moderní člověk jíčkaný digitální technikou dokáže ještě operovat v Africe v nepříznivých podmínkách se starou analogovou technikou. Je tam ten návrat k prvním průkopníkům fotografování v Africe. Nemusí jít jenom o pozitiva. Staré aparáty nepotřebovaly baterky, jejich mechanismy mohly být v extrémních klimatických podmínkách odolnější než elektronika těch současných. Ty technické faktory tam mají zcela zásadní roli už jenom v tom, že třeba kliková kamera, třeba Bolex RX5, kterou budeme mít, tak ty nemůžou dojít baterky, protože vlastně na péru natahování, takže budeme nezávislí na zdroji energie. Naopak velmi závislá je stará technika na spotřebě filmu. Na rozdíl od paměťových karet, co je na nich naexponováno, už nejde smazat a uvolnit tak místo pro jiné snímky. Člověk musí opravdu třikrát dobře zvažovat dopředu, jaký snímek pořídí. A myslím si, že i tohle je jeden z zásadních významů, které ta analogová fotografie má, že člověk je zkrátka dobře nucen o tom víc přemýšlet, protože zkrátka musí. Výstava fotografické návraty ale poveze i techniku současnou. Digitální fotoaparáty budeme mít také, protože tím budeme zaznamenávat to naše snažení. Samozřejmě, jak jsem říkal, není to křížová výprava proti digitální fotografii, takže budou tam zastoupeny jak analogové, tak digitální technologie. Jan Svatoš studuje fotografii na Pražské vysoké škole FAMU a tak bude muset zvládnout i roli mechanika u přístrojů, které se porouchají. Pokud je budete chtít vidět, těšte se na listopad opět do knihovny v Ústí nad Labem. Prezentace expedice těch fotografií a těch našich úlovků a toho snažení budete moci slednout 30. listopadu. Budou tady určitě i ty staré fotografické aparáty. No, i když tenhle asi ne.